Pamatuju si, že když jsme přišli ze školy, tak před barákem stály 2-3 auta, ti páni v těch kabátech, chalupa vzhůru, nohama, všecko vyházené ze skříní. Ale to se opakovalo třeba obden. Odjelo se, matka to všecko pouklízela, za 2 dny přijeli znovu a tak. A to bylo období tenkrát, když byla ta měna. Já nevím, jestli oni si mysleli, že otec má někde nakradené peníze nebo něco, nevím prostě, ale chalupa byla co druhý den přeházená.